Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u druhého dílu z série ze hry Wilderness. Jak vidíte, sotva jsem se spawnul, tak mi začal hnit medvěd, takže nevím, jak daleko se dostaneme. Mimochodem, tahle hra má takovou zvláštnost, že není tady žádný save a load, takže což je dost podstatné u takového typu her, takže nevím. Dobrý, medvědu jsem se ztratil. Nevím opravdu, jestli má cenu tady něco stavět a tak dále. No, chtěl jsem se hlavně teda podívat, jak jsem říkal minule, na nějaký to stavění, že jo, nějaký, kdybychom si udělali nějaký ten kemp základní. Dobrý, jsem bezpečí. Takže já zkusím nějak začít hledat první suroviny. A zkusím se, jak funguje třeba vaření a nějaký to stavění. Tvůj table. Dobrý, jsem pryč, takže já potřebuji teda nějaký ty kamení, nějaký klecíky. Abych si udělal aspoň tu sekeru. A mimochodem tak, když si dajete sem, já vidíte nějaký save a load. Bohužel to nikterak nefunguje. Jdete tam sice, ale když dáte save, potom do začátku, když si pustíte znovu hru, tak není tam žádný load nebo tak, takže zcela evidentně tenhle systém základní tady ještě nefunguje. Doufejme, že bude brzo fungovat, tak. A kolik čeho mám teda mimochodem? 4 klacky, 4 kamení, tak snad bych mohl si spíchnout. Já potřebuju štěl, ano. Takže takhle, jo, takže ještě potřebuji nějaký klecíky. Dobrá, teď si to zkusím nějak odjet. Rád bych. Ne, dobrý. Takhle, dobře, povedlo se, tak a potřebuješ nějaký klacek, ježiš, tady je nějaký kemp, máme další stany, tam nějaký člověk běží, a sakra, tady máme nějaký volný klacek, abych se chtěl někde usadit, ideálně tady u té říčky, že ať máme nějakou vodu, tamhle vidím nějakou klec, nějaký lidi, a seber to. A opravdu hra ještě dosti neuspokojivém stavu, doufejme, že autoři na ní budou opravdu pracovat. V té době, co jsem to minule zkoušel, ještě tam nevyšel žádný nějaký update nebo tak. Patch a podobně. Ale jabko, jo, možná rostu na těch keříkách, občas při troši štěstí nějaký jabko si odtrhnete. Dobře, tak tohle bychom měli. Sekirku ještě nemůžu, na sakajista se neodjedu. Evidentně. No. Teď, dobře. Mám ještě nějaký klacíky. Šup. Tam nějaký týpka u ohně zase. Jinak, mimochodem minule jsem tvrdil o tom, že hra je v předčasném přístupu, tak nikoliv. Mně to přišlo během stavu hry, ale hra je v plné verzi již vydaná. A což teda nevím, jestli je úplně fajn v tomhle stavu tu hru vydávat. No nic tam. Tady je moc živo na to, abych se něco zkoušel, že za chvilku umřu. Dobře, já zkusím takhle se trošku podél té říčky někam dostat. Zkusím se vyhnout medvědům. Tak, se kirkových moh, nahali ty pár celkem, že tady nikdo není. Tak to zkusím zahnízdit se na chvíli, otestovat a potřebuji zabít si nějaký zvířátko, že abych si měl co uvařit, pravda. Tak, sekirku už bychom mohli, teda ne, kamení máme všechno, bank, ráda. Musím vám teď to zkusit odjet zase některak, nejde opět, dobře, musíme přes rezium. A teď už funguje tabulátor, dobře. A jinak, někdo mě žádal, ať vysvětlu klávesy ovládání a tak. Takže do inventáře sleze přes tabulátor, jinak samozřejmě běhá se VASD, jak jste zvyklí, že jo, shift, když podržíte, běžíte. Zeníkem se skáče, kontrolem se přikrčuje. Tak jak jste většinou zvyklí tady těch typů her, tak dobře, tak já zkusím se tady nějak zahnízdit, to je pár celkem v cajku. A co já potřebuji třeba zkusit to ohniště, co já potřebuji to ohniště teda. Ještě se jak pamatuju, kde to bylo. Campfire tady, 11 šutrů a 7 klocků, jo. Tak to nemáme, dobře, zkusíme sehnat. Pytle. Odjezd, dobře, teď už to funguje, tak. Dobře, já vytáhnu sekírku vlastně. Tak,
Jo, tady ty strany vlastně nejdou, oni jdou kácet jenom ty kousky, co se válejí na zemi, ty, který tady tam úplně nevidím. Ne, zkusíme si tady z těch keříků něco pozbírat zase. Všem teda hlavně šutry, no. A tamhle ten medvěd se honil, stále vysvícený, dobře. Nevidím kamínek žádný, který by se dal sebrat. Zkusím tady, tady už vidím nějaký. Tady jeden. Tamhle vidím další klacek. Opravdu, ježiš, co to bylo, had? Ne, had ne, had ne. Nevidím, kde je had. Jo, už ho vidím tady, jo, škuji draky. Nech mě hade. Já si srdče vezmu ten nůž teda do ruky, abych ho zkusil nějak ubodat aspoň. Kdyby náhodou. Dobrý, už jsem se asi zbavil, ale vidím, tam je jelena, to asi... Jau, co to bylo? Nic, jsem se asi odrazil od čutru jenom, dobře. jak tady jako, chtěl jsem říct, že ta hra má asi opravdu potenciál, že jako možnost rád za vlka nebo za medvěda, v který hře to vidíte, ale a opravdu ten stav je zatím docela hodně bídnej. Pšt, pšt. Dobrý, máme jídlo, doufám. Co, píchám tě, nebo co ti se udělám? Já už, dobře. Bezva, tak máme to maso. Nebylo to nic složitého, tak. Dobře. Nějaký, jo, ten se dá sebrat. Tohle se dá sebrat. Musím ještě možná vyrobit ten pickaxe, vyzkoušet teda, co funguje ten. Já potřebuji si nějaký lana, kolik? 3 lana. Já nemám dost resources, ok. A sakra ty odjezdy z toho inventáře. Nic moc, tak, co to bylo? Had, zase nějaký. Asi že ne. Šup ještě jen klacík. Be. Co to je? Nebo někdo po mě střílí? Nebo co se děje? Jo, slyším hada už. Kde seš? Slyším a nevidím. Je, vidím, přímo pode mnou. Kde seš tím? Pojď, jaký zabiju, tady je. Nebo jaký ne, možná, dobrý, radši ho nechám bejt. Dalíme se od něj trošku dál, tam vidím nějaký kamínek. Třeba bych spíš teda ty klacky teď nějaký najít ještě. A co to je tady nahoře? Jo, to je ten, to se dá rozporcovat, dobře. Tak tady si naděláme nějaký klády. Sekeru do ruky a makej, chlape. A tím do toho, jo, vypadá to, že jo. A tady zase. Ty vole, se had. Neuvěřitelný. Nech mě. Tři klády. Tohle není asi ono, co bych měl mlátit, nebo? Ne, funguje to na tom nic, dobře, vidíme jinam. Já tyhle, tak já nevím, když tady furt při něčím prchám, jestli něco s tím postavit. Vyzkoušet. Tam je ten medvěd stále, koukám vysvícený zádu. A zdá se, že tam jaksi zatuch. Tady vidím nějaký klacík. Snad had doufám, že mě nepronásleduje. Ne, takhle, kolik to máme? Co jsme to říkali, tohle jo, 5 klacků, ježiš, ještě furt nemám dost klacků. Dobře. Jde, když tam na nic nekliknete v tom menu, v tom inventáři, tak to přes tabulátor z toho odjedete v pohodě, no jakmile tam něco, na něco kliknete, tak už z toho se nedá odjet. Úplně jednoduchým způsobem. A třeba nějaký klacek najít, hezbot. A vidím nahoře, doufám, že tady nebude nikdo obtěžovat zase. Tady si utrhnu tady ten klacík, tady to si pokácíme teda. Nic, kam mířit. Jo, teď. Tak. A už zase mířím špatně. Nebo to je všechno. Já jen kam mířit, tady někam budu mířit dobře. Bezva. Takže zkusím ten pickaxe. Já něco mě honí. Jak nemám dost resources? Já ještě nemám to, aha. Vypadá to, že dostávám naložíno od hada. Teď v podstatě, než odjedu, budu mrtvej. Dobrý, no. Tak, to se nepovedlo. Tak, jsem zpátky, jsem stále v tomhle menu, bezva, tak doufám, že se... Nějak... Jo,
Ale teď jak si nemůžu. A dobrý, no. Třeba bych stavil menu. Jo, už, dobře. Resume, nic. Resume, nic. Dobře, tak vydržte. Tak, jsem zpátky. Nastaly trošku potíže, jak jste viděli, no. Ne, já zase nic nemám. Když už jsem se dostal tak daleko, už jsem zase kýrku a možná pickaxe. Do pytle, no, to bylo opravdu zajímavý. Ale mesa slépka. Dobře, já si vezmu do ruky aspoň tohle zase. Zkusím kuchnout slépku. Ne, stoj. Ne, dobře, to asi nebude na nůž. To asi bude chtít ten luk. A, bože, dobře. Tak zase pozbíráme pár kamenů, pár klacků. No, dobře, no. Já jsem se dostal aspoň k tomu workbenchi nebo tak, ale nevím, jak dlouho jít to video, bude muset být. Abych se k tomu dostal. Na nějaký týpek koukám. Takže mě neuvidí. Tady je ale dobře, ale asi kuchu, ať máme to maso, ať zkusím. Fakt si zkusil aspoň do vaření. Čau, kámo. Sorry, já vím, že to bolí, ale... Tady stojíš jak tvrdý Y, tvoje chyba. Sakra, jsem se jim nějak šprejcnul, ale to je dobrý, můžu. Tady nějaký... klacík. Nějaký kámen. Máme další jelen, to už nechám bejt, jeden kus, to tím je zkus stačí. Ten týpek tam, doufám, si mě nevšimne teda. To je teda provoz, jak... momentálně na našich horách. Chlape, nech mě. Nech mě, chlape, nic s tím nedělám. Běžíme kousek tam, tady to vypadá trošku takový klidnější. Živější, to co za mnou běží. Divočák, dobře. Asi potřebuji ještě nějaký klacek hlavně. Nějaký týpek, dobře, jdeme pryč od něj. Nějaký močál, doufám, že na něj zapadnu. Na. Klacek. Klacek. Díky. Zkusím rychle něco spíchnout. Je, hele. Jo, já to mám vlastně, pravda, jsem to teď zase nazbíral. A tohle. Teď teda zkusíme tu sekeru. Nemám. Mám. Dva. Tak, na ten pickaxe. Dva kameny bychom měli. Třebuji ještě dělana. Klacky zase nazbírat teď. Dobře, já vím, jak se z toho odjíždí takhle. Tabulátor, tak dobře. Sekirku. Já nevím, no asi u té vody. Je dobrý nápad, tady to fakt žije. Však se přesunu někam trošku dál, nebo byli teda, no. A kam jsem to mířil, zase předtím jsem někam, dobře. Čup. Ne, teď čas nejde. A dobře, mám tam někam mířit, dobře, teď jsem ještě jeden. Klikám jako divej, tady někam. Nenapadne mi nějaký had. No. Jo, no. Stone pickaxe. Bez dva. Tak. To zkusím odjet znova. A pickaxe máme. Tady. Tohle. Má to, že jo? Jo. Je taky držím. A. Předpokládám, že třeba tam máme ten... Ježíš, tam je medvěd. Tady ty větší kameny, že by šly. Look for stones, jasný. A ještě něco dalšího z toho dostaneme. Jo, vypadá to, že to ten svaný. Jo, iron ore dokonce. Když se mu bude chtít do toho, teď jenom kámen. Teď měděný, aha, to se takhle dokonce mění. Dobrý, tak, paráda. Dobře, zkusím to ohniště. A nevím, jestli tam u toho hada, teda hada medvěda zrovna. Co mi chce stavět?
seberu, tohle ještě seberu. Dobře, tak teď zkusím zahnízit u toho močálu. A, takže ohniště, ohniště, to mohlo být tohle na 11 shooterů máme, 7 styků máme. Hold G to place camp, OK. Mám ho nějak vybírat, nebo prostě placing camp. Jo, aha, dobře. Moment, kam jdeš? Stůj, chlape! sakra. You need. Chci pět klacku. No dobrý, no ale tak stůj jako. E to sleep, F to exit. No takže máš F. Pytle. Zapálit. You don't have. No dobrý, no super. Tak jo, escapem ho zastavím a on se rozjede na druhou stranu. Dobrý. Tak to G, nic to nedělá, Ečko. Jo, tak Ečko možná. Predátor near. A oh, sakra. Dobrý, no. Tak. Dobrý, teď nám to trošku blika. Ne, já ne, ty vole, no, ale proč to... Pardon, tam to jsem nechtěl. A to... dobře, přestal po mě střílet, už jsem mrtvej. Já tam na to ohniště, ale zrovna týpku. Ne, dobře. Mhm. Sakra. Mám to ohniště tady. Tam je ty vo... No. Jsem se zapostavila na dobrém místě, zrovna koukám. Ten typ tam. Interact. Já potřebuji teda nějaký kámen a nějaký klacek zase, jak to zapálil, jo. Není problém. Pravděpodobně. Jo, tam vidím nějaký kemp, tam vidím nějaký šutry. Tak já jsem tam nakázal nějaký šutřík, ať teda můžu nějak zapálit. Můžu ho ztratit mezi tím. zajímavá hra teda. Teda spíš zajímavý stav té hry, jsem chtěl říct. Je to ono, je. Je to ten správný kámen, ten dobře. Že zrovna tenhle můžu rozebrat, jiný bych nemohl. Ani bych si nemohl vzít tady ty kamínky na zemi, tam hodí nějaké klacky teda ještě. Takže zase změníme na sekerku. A, tak. Zva. Takže to zkusíme, já můžu zabalit svůj kemp sebou rovnou, jo, dobře, no. A v Interact, dobře. Ten deepak tam vzadu nechá mě bejt, tady chvíli pohrát u toho mýho ohně. Takže F. Tak, opět to bych teda měl mít teď. Už to hoří cooking. Meat, jo, že 15 žízně mi to ubere, přidá jídlo. Dobře, tak když tam dáme meat. Pěkný, přímo že šikovný kluk. Eat safe. Jo, tak tady můžu savenout možná. Už tam opečený, hele, maso se mění, koukám. Takže když dám eat, tak ho sní, je plný, dobře. A sleep, když nechci spát zrovna úplně. Dobře, já zkusím aspoň, jestli to funguje, když máš moje Ečko. Tak nevím, co dělám. Jo, to je to spaní asi, evidentně. Cajk. Interact. Dobře, máš na F-ko, teď to zkusím teda. Je motor sejmu, tak jenom, že vařím to maso, nebo? To, no dobře. Ježíš, dám cooking znova. Pečeme a teď mám save teda, dobře, takže jenom když peču maso, tak to prostě můžu uložit. Zkusím save, co se stane. Může... Aha, tak asi se to možná uložilo nějak, někde, někam. Když nevím, jak to vyvoláme, protože opravdu tam není žádná možnost loadu, maximálně vlastně tady z té obrazovky. Tady když až hrajete, ne, úplně na začátku hry, dobře, tak zkusíme F-kem odjet z toho prostě. Jo, F-ko držet, dobře. Uf. A když ho chci zabalit, hold F.
nebo prostě rozeberu a je po ohni. Dobře, suroviny se mi, nevím, vrátily možná, nebo ne. Tím si úplně jistý nejsem. A mám někde teda upečený maso, teda dopeklo se mi, nebo campfire, jo, campfire mám u sebe. Jo, bezvano, takže se může pak někde postavit, OK. Dobře, ještě jsem chtěl teda aspoň vyzkoušet. Já jsem takový pochroumaný, ještě nějak hodně, že bych si musel dělat bandage, takže dobrý, chtěl jsem crafting bench. 8 lán a 22 dřeva. Dřeva? To je to, co tady tohle? Má to, že jo? Tady je to sice jako klády, ale ikonu to má stejnou, tak ještě potřebuji nadělat nějaký... Ona. Takže potřeba hodně styků a ještě nějakou kládu. Dobře, jdeme na to. Tak, bezva, jdeme na to. Takže teď potřebuji najít nějaký ještě ty, co se jí válej po zemi, prost. Bylo, co odletělo. Týpek tam stojí taky jako tvrdý Y. Dobře, takže já si na to, ne, tohle tímhle ne. Tímhle, já si na to vezmu tu sekírku a jdeme hledat klády, teda když hold nemůžu pokácet tenhle strom, no, co se dá dělat. Tak poběžíme takhle někam sem, dejme tomu, tady to je pát celkem taková klidnější část, doufám, že nenarazím. Kládu kládičku nějakou. Mám nějaký jelen, ale na jediný jsme. Člověk se napít, a to nevím, kde je to, ta říčka teda. Ba, co to je? Jo, to je ten, fuj. Dobře, tak tady. Hej, já jsem trefil na poprvý, parádní, šikovný kluk. A jsem dřevorubec, šikovný, je dva. Další. Jdu spíš potřeba jenom klacíky na ty lanka, teda. Tam se něco mě žene, to je jelen. Dobře, zkusím to vzít tady trošku nahoru do lesa, někam nějak. Třeba něco a jdem cestou zajímavého. Nejdeme úplně ty keříčky, kde nevidím, tam nějaký vidím. Ahoj králíčku, to zbyl ty. Ty vole, ty musíš mít váhu, teda takhle dupeš. Taký sloní králík asi. Had, bitva, mizim. Já se za mnou nepotáhne, až bůh ví kam. Kde ten had? Nevidím ho za mnou. Dobře, potřeba bych teda nějaký ten, tento nonc. Keřík. Potřebuji spousta klacíků, abych se mohl udělat lanko. Nějaký důpot. Jo, tady prohání medvěd divočáka, dobře. Jo, to byl ten králíček zase, ten důpot, sakryš, ty vrde. Vezmu si nějaký kalamínek radši na cestu. Ne, tak tady zrovna nic nenajdu, jo. Ani klacíček vhodný na lanko. No, dobře. Jak myslíte? Ahoj, jelené. Šaty máš zelené. Nebo oči, teď nevím. Ne, vážně jako to tady jako běhat po celém lese a hledat klacíčky, jo. Který se všude válí po zemi, notabene. Tady evidentně na těch kopcích nic není. Ten tada, dada, tak se proběhneme, uděláme si, a tady vidím nějaký. Uděláme něco pro své zdraví. Šup. Budeme se pět na vrchol, aspoň se na druhé straně. Jako ty hory vypadají záru pěkně zasněženě, to jako jo. Ale dost pochybuju se. A hlavně se říčka. Že se k ním někdy dostanem. Co tohle hledat, to bych... Je to ono, nebo to není ono to, co hledám? A bych skoro řekl, že ne. Asi spíš ne, dobře. Tak se jdu napijem, když jdu okolo. Tady nemůžu. Tady z tý nemůžu, to jsem mohl jenom z tý... Ne, vážně, počkej, když si vezmu prázdnou ruku aspoň. Co mě tady prohání, že ten jelen. Jo, dobře, tak stíle nemůžu, aha. Dobře, beru na vědomí. V tom případě bych měl další, tak, ok, jak jsme na to momentálně teď. Takže třeba nadělat lanka, je 8, takže 21 klacků, třeba, šup. Jsme na tom váhově, zatím dobrý. Na.
Zapomněl, kolik jich mám. Já to nepočítám. Osm. Takže teoreticky bych mohl udělat crafting bench. Mám ho dělat tady zrovna. Já bych radši teda někde v tom údolíčku, no ale nevím, jestli to je dobrý nápad. Ne, pryč, pryč, než mě to zabije. Tadyhle obrazovce to bych nedat. Já zkusím se běhnout dolů. Mrknem, jak tam vypadá. Nebo jaký pěkný plácek je tady zrovna, tak měl pěkný výhled. Jo, tak tohle nejde správný keř, aha. Ale že se furt nemůžu napít. Tady z toho ne, to prostě dobře. Tady se běhneme, doufám, si něco neudělám nepěknýho. Skákej chlape. Dobře, až jsme tady dole, co se tady z toho jezírka třeba. Šlo by to tady? Ne, šlo to, jo, teď už jo, ale dobře. Drinking. Stůj chlape, ale. Tak drinkuj. Ačkám. Držím. Ečko, nic neděje. Já teď. Jo. Dobře, tak se napil, zároveň se přitom nějak propad, dobře. Uf. Já keříček vezmu ho schválně, vezmu. Dobrý, tak tady to je pár takový trošku klidnější místečko, snad možná. Tak tady třeba takový rovnější, takže ještě tam zkusím dát crafting bench, left click, build, dá se nějak točit s tím, jo, kolečkem myši, dobře. A left click, bum. A podívejme, no jako vypadá pěkně, to jo. Moment, čím se měl pohled tímhle. Káš, jak to vypadá? Jo, pohled Včko, jo, teda mimochodem jednoduchým V měníte pohled. Dobře, tak já zkusím otevřít. A tady se nějaký, oh, barvivá. Blackberry, whiteberry, blueberry, a sakra, to jsem si teda nevšiml, že bych mohl jde trhat nějaký takovýhle. Ty, dobře, co tady máme dál? Zbraně, střelený prach, pištol, a sniperku, jo, můžu vyrobit. Koky, energy, a tak už konečně nevím, co znamená tohle, co. Tak to je energy, a tu získám jak, to nevím. Železo, no tak to asi budeme dělat s nějaký forčce. A tady máme forčku, jasně. Energy, jo, ježišmarja, generátor energie, dokonce. A dobře, ale solární panel, židle, stůl. Nějaký koberec, ne, nebo co to je, rack, jo. Elektronika, to asi budeme potřebovat na, jo, už to vidím, na solární panel, OK. A co tady ještě máme? Železná sekera a železný krumpáč, dobře. Dobře, no. já nevím, no, tak... Já bych něco zkusil, ale... Ale jak z toho odjedu, jo, já jsem vlastně v tomhle pohledu. Teď už zase se sebou nemůžu hejbat ze strany do strany pohledem. Zajímavý, tak ne, dobře, tak teď už zase jenom takhle. To rozblbě vidím kolem sebe ovšem. Sokra, teď už zkusím escape a resume. Ne, tak už prostě najednou se nemůžu rozlížet kolem sebe. A dobře. Ani když zkusím tabulátor a vidět z toho. Jo, tak už zase jo, dobře. A sakra. Medvěd. Necháš mě? Nevím. Dobře, tak já si tady zkusím plásnout ten oheň. Zkusím se dělat takové jakoby nějaký moje místečko. A mimochodem neviděl jsem vlastně nějaký zastavění, jsem říkal. A dobře, zkusím ten oheň jde nejdřív, postupně. Campfire, campfire, campfire. Alo, campfire, si chci vybrat z toho inventáře, nelze. Nelze. Split, drop. Drop. No, jsem někam zahodil. No, to je campfire, aha. Dobře, tak když ho teď se beru. Podržet, jo. Nic, nic, dobře, podržet, nic, taky, tak to prostě jenom odjede mi ikonka. No dobrý, no, tak to asi prostě nevložím, nebo bych, já nevím, no tak já zkusím udělat znovu ohniště nějaký, učky, nebo co, 11 kamenů, náhodou, nemám. Jako zkusím to tady uložit, ale nevidím opravdu možnost to nahrát. Takže si musím znovu jakoby to vyrobit, jo. Tak teď to zkusím položit, doufám, že se nikdo nezabije.
G, jo, podržet, dobře. To je noha. Nebolí tě to, chlapče, trošku? Jesus, OK, no, paráda, tak počkej, takže já zkusím zapálit, ale, ups, musím začít, zkusím začít vařit, zkusím to savenout. Ta-da-da-da. Neříkaj ti Jackie Chan, nebo jak? Tak, teď teda zkusím savenout nejdřív. Jo, a to uvařené maso, někam prostě zbizelo, dobře. Dobře, tak teď to chci odjet. Hodně mi hoří, dobře, já se chtěl tady ještě podívat. Tady nevidím jako možné stavby, nebo vidím, nevidím. Firecrafting bench, chest, fence. Ale viděl jsem na obrázkách na Steamu baráček pěkný, a dokonce krávu, že tam můžu chovat, nebo co. Ale zatím teda nevím, no, nevím, nějaký kladivo, nebo tak aspoň nastavení, že bych potřeboval. Ne, počkej, tam psali vlastně, že musím podržet to kvéčko. Takže teda prostě nabídku, ale tady prostě, když podržím kvéčko, ne, počkej, ale pak jsem viděl Bčko. Dobrý, takže Bčko. 45. Edit moc. Nějaký schody, dveře zjevně. Jo, rám na dveře, to jsou nějaký základy, stěna, okno a nevím, střecha pravděpodobně. Dobře, takže když vezmu tohle. Tak nevím, když to vezmu, tak znova, tak přes Bčko, jo, není to Kvčko, je to Bčko, podrže, to bude snad dala nabídka. Jo. Jo, aha, tak já musím mít ty resursy u sebe nejdřív. Dobře. Co to bylo? Tam dost blbě vidím, 45 vůdů a 5 roupů, jo. Tak to nevím, jestli natěžím od tebe, než je tam M2, to si asi necháme na další video, teda jsem zkusil uložit, nevím, co se stane. Opravdu nevidím možnost. Dobře, jo, nápad. Ne, to není dobrý nápad, jsem nechtěl vlastně, já zkusím s vámi poodběhnout. Zkusím něco někde. Tohle vezmu. Tyba, to mám 45 klát najít tady, jo, těch na zemi, co se válejí, opravdu, to si děláte srandu. To tady v životě nenajdu. Aspoň ne tak, abych to nestratil, určitě nevidím žádný, tak a teď zkusím udělat tohle. Jak, když se to nepovede, tak se chci s váma pomalu loučit, protože už jsem to jednou zkoušel a ve chvíli jsem dal load, tady ten, tak mi to hra úplně kompletně zamrzla. Takže pokud se to nepovede, tak se s váma loučím, děkuji vám za sledování. Zkusím zastavení v dalším díle, když tak, ale nevím, jak si se k němu dostanem teda tímhle stylem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, pokud tak ještě nečiníte. A uvidíme si, ještě uvidíme nějaké video odsaď vůbec, protože ta hra je opravdu bídná teda v momentálním stavu. Takže zkusím dát load. A resume. Jsem u toho ohně. Nejsem, bych řekl, nehrál jsem se tam, kde bych čekal. Mám u sebe něco? Podle mě se to nějak nenahrálo, prostě jsem dál jenom pokračovat tam, kde jsem dal ten load, pravděpodobně. Co mám u sebe? Takže evidentně tady ještě safe load nefunguje, ano, co se, přesně to, co jsem čet tam na nějaký diskuzi na Steamu téhle hry, takže nevím, no, jestli se někdo dostane k tomu stavění dalším videu, teda jak jsem říkal, start resources, znova dokola, to o tom vím přece, no, mám to tady, no ale jakmile z té hry vody, pochybuji, že to někde ještě bude, no uvidíme, no, každopádně díky za sledování, udějte si názor, jaký chcete na tu hru, je to opravdu zatím bída, no a budu se těšit nějakého dalšího videa, mějte se fajn a zdraví vás Albi, ahoj.